jo, tak snad se slyšíme. Já jsem Adam, všechny vás zdravím. Povíme si teďka něco o odvaze a o tom, jak terapie nebo psychoterapie případně může rozvíjet odvahu. Na začátku bych vám možná řekl něco o sobě, abyste věděli, kdo vám tady bude povídat. Tak pracuji jako psycholog v psychiatrické nemocnici v Bohnicích, kde pracuji s lidmi, kteří mají emočně nestabilní poruchu osobnosti a ta se vyznačuje právě i taky tím, když máme takovou vysokou vnitřní emoční bolest a pak se snažíme zpřítomnit třeba i pomocí nějakého sebeubližování si právě, že ta fyzická bolest potom pomůže uniknout od těch emočních nepříznivých stavů. To je ta jedna věc. A druhá věc je to, že mám takový projekt, který se jmenuje Terapie mezi stromy, kde propojem přírodu a duševní zdraví. A v tuhletu chvíli bychom si pověděli něco o té odvaze. A to povídání bude tak trochu rozdělený na víc částí. Na začátku to bude takový zamyšlení se nad tím, co vůbec znamená komfortní zóna. A potom se pobavíme vlastně o tom, jak může vypadat ta odvaha a proč může být problematický k té odvaze se nějak přiblížit. No a ta třetí nějaká poslední část bude víc zaměřená právě na oblast té terapie, psychoterapie a jak právě skrze i tu psychoterapii můžeme nahlížet odvahu jako takovou. Takže se do toho můžeme pustit, jinak kdyby vás potom asi něco cokoliv napadlo, tak můžete říct a rád vám buď přidám mikrofon nebo odpovím na tu otázku, když to půjde. Takže tak, skvělý. Ta vulgarizace komfortní zóny tak trochu napadá s tím, že vlastně asi jste všichni slyšeli to, že ta komfortní zóna, že v ní vlastně se nic neděje, že náš život začíná až za hranicema té komfortní zóny, že ten za hranicema komfortní zóny začíná učení a podobně. Jo. Takže proto vlastně my můžeme nahlížet takovou tu komfortní zónu jako něco, co je špatný, něco, co tak trochu možná smrdí a něco, co vlastně nás může bránit a omezovat v tom našem životě. Přičemž nemusí tomu tak být vždycky nutně takhle, protože ta komfortní zóna může mít taky nějakou adaptivní funkci. Pokud my bychom se podívali třeba na situaci s nějakýma dětma, jo, pokud jsme dítě, rodiče se o nás nestarají, tak my začneme křičet, jo, začneme se dožadovat pozornosti pro to třeba, aby nám dali najíst. Takže to je takový to, mami, dej mi najíst. Jo, a v tu chvíli prostě matka si uvědomí, že se něco děje, dá nám najíst vlastně a tady to řekněme zvýšení hlasu v tuhle tu chvíli má pro nás nějakou adaptivní funkci. To, co se potom může dít, je to, že my si tady ten způsob chování, tady ten mechanismus přeneseme i někam jinam. Což znamená třeba to, že přijdeme potom do školy a ve škole začneme se dožadovat pozornosti, že začneme křičet prostě, jo? A v tu chvíli paní učitelka nám třeba řekne, ty jo, ale vlastně tohle se nenosí vlastně, jo? Tohle je špatně, tohle nezapadá do nějakého tady tohohle systému, v kterém pracujeme. No v tu chvíli vlastně to naše adaptivní chování, který předtím mělo tu normální funkci a pomáhalo nám, se stává neadaptivním, nefunkčním vlastně. A v tu chvíli můžeme narážet. Takže to je jenom i takový trochu nastínění toho, jak ta komfortní zóna může vypadat. A když tu komfortní zónu tak trochu vulgarizujeme, že, tak si můžeme říkat, jestli je to takový vězení, jestli ten život právě začíná až za hranicema té komfortní zóny, anebo jestli ta komfortní zóna je právě taková pohoda. Takový to, že ležíme na gauči, jíme si chipsy, díváme se prostě na telenovely a všechno je v pohodě vlastně. Jo? Takže to je ten způsob, jak o té komfortní zóně můžeme smýšlet. Kdybychom se dívali vlastně na nějaký modely, které pracují s tou komfortní zónou, tak najdeme dva. Jeden ten v té levé části z mojí strany, tak ten právě ukazuje toho, že vždycky je tam nějaký strach, je tam něco, co nám zabraňuje, něco, čeho se bojíme a vlastně potom za tou komfortní zónou má až začínat ten růst, to, že se učíme a že je všechno skvělý vlastně, jo. Na druhou stranu ten graf nalevo vlastně ukazuje, že je tady nějaká komfortní zóna a za ní potom dochází k nějakému růstu, k nějaký změně a potom je ale nějaký nebezpečí, jo. Vlastně, že ten strach jako takovej pro nás může být mnohdy taky produktivní, protože nám zabraňuje to, abychom se pouštěli do něčeho, co je třeba úplně bláznivý nebo u čeho si můžeme ublížit a podobně.
A když se teda ještě naposledy budeme trochu zamýšlet z hlediska té komfortní zóny, tak my bychom si mohli říct, jo, komfortní zóna, vlastně s komfortní zónou pracují nějaký vrcholoví sportovci, určitě kulturisti, že jo, v tu chvíli, kdy vlastně se ukazují na tom pódiu, tak jsou strašně slabí, jo, jsou strašně odvodnění a nemají vůbec žádnou energii, nebo cyklisti vlastně, jo, nebo další spousta věcí, které by nás mohla napadat. A ta komfortní zóna vlastně potom nemusí být nutně spjatá i s takovým hrdinstvím, vlastně s tím, co se potkáváme a tady na tom druhém obrázku, jo, že bychom si řekli, no jo, tak prostě vydat se do hořícího domu, to určitě vyžaduje nějakou odvahu, vyžaduje vystoupení z nějaké své komfortní zóny. A k tomu se ještě dostanu později. Každopádně tady to byla taková vsuvka do toho, co může nebo nemůže být ta komfortní zóna. A vlastně, abychom si zjistili, že ta komfortní zóna, jak je trochu zvulgarizovaná, tak že může být konceptem, který pro nás jako pro člověka nemusí být úplně funkční. Takže proto si myslím, že je lepší na ten svět právě nahlížet z hlediska té odvahy, než z hlediska nějaký komfortní zóny vlastně. Ale ta odvaha, která nás vlastně může motivovat, abychom dělali něco třeba to, co jsme doposud nedělali. Jo. No tak bychom si řekli, jo, odvaha, to je skvělý, prostě já potom se naučím nějaký věci, budu, nevím, tady stát na pódiu, budu mluvit, prostě budu dělat různé věci, které pro mě nemusí být úplně samozřejmé. No a my, kdybychom se dívali, co to teda ta odvaha jako taková je, tak bychom mohli vyrazit do starověkého Řecka, jo, kdy Sokrates se zamýšlí vlastně svoje vůdcem Nikiasem o tom, co to teda ta odvaha je. No a ten Nikias, ten takovej slavný strateg, říká, no odvaha je to, kdy vlastně vím, že do těch věcí nemám vstupovat, kdy vím, čeho se mám bát a kdy vím, kdy právě do toho boje, do nějaký té činnosti mám vstoupit. Na základě tohodle já dokážu rozlišit odvahu. No tak ten Sokrates se zamýšlí vlastně a říká, no to je jako sice dobrý, ale abychom odvahu mohli považovat za ctnost, přičemž odvaha jistě ctnost je, tak by neměla být takováhle znalostní, takováhle založená na nějakým vědění. Jo? Na tom teda já teda vím, uvědomím si prostě myšlenkově v mysli, do čeho bych vstupovat měl a nebo neměl. A oni říkají, no jo, ale jakože ta odvaha jako taková by měla být taková esenciální. A přicházejí právě s těma esenciálníma cnostma. Jo? Že jedny jsou ty nahodilí, což jsou takové věci, které nám trochu rozptylujou, a ty druhý, to jsou ty esenciální. Takový to, co my bychom mohli si uvědomit a brát jakožto takový nějaký vnitřní hlas. Jo? A paní Hogenová vždycky říká takový to žít z vlastního pramene. Vlastně, jo? V terapii tomu nazýváme takovou tu aktualizační tendencí nebo něčím takovým. Vlastně, jo? Takže to může být potom taková ta odvaha, to, co my bychom si zadefinovali i z hlediska té odvahy jako takový. Teďka teda, nevím, jestli se to přepíná. Skvělý. No a oni jak o tom diskutujou, tak dochází vlastně k tomu nějakému sebepotvrzení, který tam je nezbytný. Přičemž to sebepotvrzení jako takový předpokládá nějakou účast na tom, co nás přesahuje. A tady zase se dostáváme do nějaký té podoby s tou psychoterapií jako takovou, protože psychoterapie jako taková nám vlastně pomáhá dostat se víc do kontaktu sami se sebou, do nějakého souladu a do toho vystupování směrem za tím, co chceme. Ale proto, abychom dosáhli to, co chceme, tak nám často něco brání. Jo? Kdybychom si to měli představit, tak my jako lidi, bychom, když se narodíme, bychom měli růst jako takový rovný semínko, jo? Z kterého by vyrostl úplně rovnej strom. Což se samozřejmě neděje, protože skrze výchovu, skrze nějaký tlaky společnosti, tak různě klikatíme vlastně, jo, a nerosteme úplně rovně. A to, co vlastně potom děláme v té psychoterapii a tam, kam bychom měli směřovat, je to, abychom ty zakřivení vlastně potom narovnávali a rostli jsme rovně. Jo? V tom je vlastně i nějaký to sebepotvrzení, to něco, co nás potom může přesahovat. Takže to je k tomu. No a my se potom můžeme zamýšlet vlastně, jo, no tak co je teda to esenciální bytí, ta nějaká esenciální odvaha, tak si můžeme říct ježek, ten to má jednoduchý, že jo, ježek je prostě ježkem a nemusí nad něčím přemýšlet, že jo, jenže člověk je bytost, která má velký potenciál, že jo, a ten potenciál buď naplní nebo nenaplní vlastně, jo, tím se zase dostáváme trochu k té komfortní zóně vlastně, tím se dostáváme k tomu, že já vlastně mám strašně možností.
ale taky můžu zůstat na tom gauči, nedělat nic, můžu se v těch věcech ztrácet a jsem pod takovým nějakým věčným tlakem. A proto, abych ten tlak i nějakým způsobem překonal, proto, abych z něj vystoupil, tak já potřebuju právě tu odvahu. Možná asi všichni z nás si dokážeme představit takový to, co tady je napsané, což znamená to, že když jsem potom ten člověk, tak mám ten potenciál vlastně stát se vším. Jo. Mám strašně možností a gor tady v tom našem světě, kde těch možností je strašná spousta, ale samozřejmě já se taky můžu stát ničím, jakoby, jo, nenaplnit nějaký ten svůj potenciál, pokud bych právě třeba ani tu odvahu jako takovou nenásledoval. Jo. A tady máme napsané to FOMO, já nevím, jestli to znáte, to je takový ten fear of missing out, jo? Že mám strach, že o něco přijdu a proto já se potom snažím být úplně všude, kde to jde. Vlastně, já musím být všude vlastně. Jo? No a pak je tam to JOMO, jo? Což by mohlo být takový to joy of missing out, že já si vlastně užiju a dokážu se radovat z toho, že nejsem všude, že si vlastně vybírám třeba tam, kam půjdu vlastně a dostávám se víc i do toho momentu, do toho tady a teď a určitě samozřejmě to může vyžadovat potom i nějakou odvahu, která je s tím zpět. No a pak je tam to JOF, což je takový to joy of failing, jo? Že bychom se dokázali představit, že bychom se i dokázali třeba radovat z toho, že se nám něco nepovede vlastně. Jo? A v případě, že bychom se radovali z toho, že se nám něco nepovede, tak nás to zase může trochu víc vnášet do té odvahy. Tak já to vlastně zkusím, no, možná se to nepovede, tak to nevadí vlastně, ale přestávám se potom do určitý míry takovýchhle věcí bát, který se s tím můžou stát, který s tím můžou být spjatý a podobně. Takže to může být právě i takový to, abychom se třeba radovali z nějakých věcí, které se nám nutně nemusí podařit. To, co je možná i důležité, a tak trochu se to zase víc dostává do kontaktu s tou terapií nebo psychoterapií, je to, že vlastně každý z nás, co tady sedíme, zažíváme nějaký pocit zbytečnosti. To se každému stane prostě, jo? Dříve nebo později. To, v čem my se můžeme lišit, je to, kolik času trávíme vlastně s tím pocitem zbytečnosti. Lidi, kteří jsou třeba potom úzkostní, depresivní, nebo s lidmi, s kterými se potkávám právě třeba v psychiatrické nemocnici, tak zmiňují vlastně, že ten pocit zbytečnosti zažívají hodně často. A to znamená taky to, že my máme potom nějakým způsobem narušený ten sebeobraz. To, jak vidíme sami sebe, k tomu se taky ještě potom dostanu. A každopádně důležité je vlastně uvědomit si to, že odvaha jako taková nám potom může pomáhat z toho vystoupení, vlastně z toho nějakého pocita zbytečnosti. Z toho, že já si potom zažiju něco jiného, vlastně zkusím si to a podobně. Takže to je další takový odrazový můstek. Já jsem před chvilkou zmiňoval, že jak se ten Sokrates s tím Nikiasem zamýšleli, co to teda ta odvaha je vlastně, jo, a že to musí být něco esenciálního, něco takového, co je položený prostě a zaměřený podobně jako nějaká taková intuice, něco takového vnitřního, tak my se k tomu vlastně dostáváme i ve slovu té odvahy. Přičemž odvaha jako taková, že jo, vychází ze slova courage, který je francouzský slovo a to znamená srdce. Takže i tady, když se díváme tak trochu významově po těch slovech, tak zjišťujeme, že to srdce je nějaký ten náš určitý mír, ten vnitřní hlas, nějaká taková ta intuice, něco, co nám je blízký a s čím právě může být spjatá i ta odvaha jako taková. Takže to může být další to podpoření toho nahlížení té odvahy jako něčeho takového vnitřního, něco, co nemůžeme úplně definovat myšlenkově, co není nějaký vědění, ale co je spíš nějaký prožitek, něco, co nám vlastně pomůže tu věc zmáknout, prostě prožít a zažít. Tím samozřejmě se dostáváme i k tomu, že ta odvaha nestojí sama o sobě. Jo? Proto, abychom byli odvážní, tak určitě taky potřebujeme být trpělivý, potřebujeme nějaký respekt, potřebujeme vlastně u toho možná i zažívat svobodu. Vlastně já se k něčemu odvážím, něco zkusím a u toho já si právě můžu zažít tu svoji svobodu. Vlastně. To, že můžu, jak jsme si říkali před chvilkou, že jo? To vlastně, že člověk jako takovej má strašně moc potenciál, má strašně moc možností, který může využít, anebo naopak nemusí vlastně a může se potom tak trochu dostávat i do nějaký úzkosti, ke který se taky ještě za chvilku dostanu.
To, co jsem si říkal, že by bylo možná fajn si i tu odvahu jako takovou zažít tady, tak to vám řeknu za chvilku. Jenom abych řekl možná za sebe, co já jsem vnímal, nebo kde já aspoň vnímám tu odvahu, to, co se snažím dělat, je to, že klasickou psychoterapii jsme vlastně vytáhli ven, což znamená to, že jsme vyměnili stěny za stromy a s těma klientama jako takovýma chodíme na terapii ven, prostě do přírody a povídáme si s nima v přírodě. Takže to je jedna z takových věcí, kdy já jsem do určitý míry si dotknul nějaký odvahy. Ta druhá je, že budeme taky dělat konferenci, která tady s tím spjatá. A proč to zmiňuje? To, že jsme se k tomu dohodli tak 100% vlastně minulej týden a je to taky takový... Ten měsíc dokonce, že jo, prostě je to dostatečný čas na to, abychom tu konferenci zrealizovali vlastně, jo, nebo není. A v tu chvíli vlastně my jsme řekli, musíme dělat nějaké rozhodnutí, musíme být odvážný, musíme prostě udělat nějaký ten krok k tomu, aby se to stalo. Takže jenom proto to tady taky zmiňuji, taky kdybyste náhodou chtěli, tak můžete. A proč tady ten obrázek? Je to, že... Ta odvaha jako taková není nutně spjatá jenom s takovýma velkýma gestama, s velkýma činama. Není to jenom to, když jsme viděli před chvilkou, že je tam nějaký hasič prostě, který vlítne do hořícího domu a zachrání kočku nebo kohokoliv, kdo tam může být v ohrožení, ale odvážně může být každý z nás. A třeba i v tu chvíli, když vidíme rodiče, který ubližuje svýmu dítěti a my řekneme třeba stop, jo, nebo my řekneme nedělej to, nebo třeba když si koupíme mlíko a to mlíko je zkažený a to mlíko jdeme vrátit, jo? Což znamená vlastně, že na tu odvahu jako takovou můžeme nahlížet i v nějaké naší každodennosti. To, co tím je taky spjatý, je to, že když my máme takovou tu odvahu často spjatou s nějakým hrdinstvím, jo? Že prostě proto, abych, nebo když jsem odvážný, tak jsem nějakým hrdinou. No a Zimbardo, což je takovej známý psycholog americký, který dělá Stanfordovy experimenty, ale nedělal jenom je, tak on teďka taky hovoří o hrdinství a zmiňuje, že hrdinou se člověk nerodí, ale hrdinou se člověk stává. S čím je taky spjatý to, že my proto, abychom se buď mohli stát hrdinama, nebo proto, abychom se stávali odvážnýma lidma, tak tady to potřebujeme trénovat. S největší pravděpodobností, pokud uvidíme potom třeba nějaký neštěstí, nebo třeba právě to, jak rodič ubližuje fyzicky svému dítěti, tak to není tak, že najednou třeba přiskočíme a řekneme to stop, jo? Ale že to případně to stop, nebo tu naši odvahu, to naše hrdinství můžeme trénovat i na nějakých menších věcech, můžeme trénovat každodenně a podobně. To poslední vlastně, kdy bych hovořil o té odvaze v tom mým případě, je to, že teďka tady mluvím. Jo? To taky vyžaduje nějakou odvahu, prostě něco odvážného, udělat nějaký krok směrem kupředu. No a já jsem si říkal, že máme času tady teďka spoustu, že kdyby třeba i vy jste si chtěli tu odvahu nějak vyzkoušet, tak ti, kteří z vás by si tu odvahu chtěli vyzkoušet, tak by si mohli stoupnout. A ten, kdo bude stát, takže byste si pověděli spolu vzájemně třeba, kdy jste naposledy byli odvážný, jo? A tak to bude taková, řekněme, 2 minutky, když se nikdo nezvedne, tak já budu smutný, ale určitě to dokážu přežít. A když potom někdo bude chtít být i tak odvážný, tak třeba bude moct zazdílet to, co se třeba dozvěděl, nebo to, co si ty lidi řekli. Jo. Takže když budete chtít, tak já budu strašně rád za tady ten malý experiment, 2minutový. Kdyby někdo z vás měl chuť být odvážný, stoupnout si a případně s někým, kdo stojí blízko, se potom podělit o něco odvážného, tak by to bylo skvělý. Zatím nikdo nestojí, ale no super, už tady jsou první lidi, kteří stojí, to mám radost, skvělý. Tak věřím tomu, že se ještě někdo postaví a když ne, tak se když tak podívejte, kdo stojí, tak jestli to nebude úplná překážka se k někomu přiblížit, tak jenom na 2 minutky si třeba říct, kdy jste byli odvážní, tak bych dal teďka ten prostor pro vás a já budu teďka chvilku ticho. A když budete chtít jenom sedět, tak můžete sedět a povídat si o tom v sedě.
Tak jo, skvělý. Já doufám teda, že jste už aspoň stihli si něco vyměnit, nějakých pár slov, nějakou možná příhodu, kdy jste byli odvážný. A když by někdo z vás chtěl se podělit s náma o tom, co to bylo, nebo případně jaký to bylo si stoupnout a říct a snažit se být odvážný, tak já se to budu určitě rád. Tady je možná ještě druhý mikrofon, jestli to chápu správně. Kdyby náhodou někdo chtěl, tak to bude skvělý. Nikdo se nehlásí. Teďka trochu smutný jsem, ale to nevadí. Nechce někdo pozdílet, co se dozvěděli zajímavého o odvaze, kdy byl odvážný kolega, nebo vy sami třeba, když jste si na to sáhli, na odvahu jako takovou? Ne, no, nevadí. Tak očividně mikrofon jsme nevyužili tentokrát, tak třeba to zkusíme někdy jindy nějak jinak. Jak najít tu odvahu a jak případně ta odvaha jako taková může být spatřovaná právě třeba v terapii nebo v psychoterapii, si povíme teďka. Přičemž ještě tak trochu na začátku bych jenom uvedl vlastně, že tu odvahu nám může pomáhat najít všímavost. Jo? Teď je takový krátký příběh, možná ho někdo zná, možná ne. Je to o tom, je to o Buddhovi. Jo? Takhle prostě sedí Buddha se svýma učněma a vokolo jde nějaký zemědělec, který strašně lamentuje a říká, já jsem strašně nešťastný člověk, já jsem nejvíc nešťastný člověk na světě. A tak všichni jsou zaražený, co se děje, že jo? A on říká, no, já jsem ztratil svoji úrodu a teďka se mi ztratilo někde svých 12 krav. Neviděli jste tady někde procházet mých 12 krav? Neviděl tady někdo moje krávy? Já jsem nejvíc nešťastný člověk na světě. Tak to on říká, že jo? Tak Buddha řekne, neviděli jsme je tady, ten zemědělec odchází a pořád lamentuje, říká, já jsem ten nejvíc nešťastný člověk na světě. No a Buddha se otočí na ty svoje učně a řekne, vy jste nejšťastnější lidi na světě, protože nemáte žádný krávy. Jo? Což samozřejmě ta historka vlastně se snaží poukázat na to, že pokud my ulpíváme na nějakých věcech, ať to jsou materiální věci nebo něco podobného, tak je to pro nás vlastně zatěžující. Vlastně. Stáváme se v tom do určitý míry nějakým způsobem nesvobodní a zažíváme nějaké utrpení jako takový. K tomuhle je určitě zajímavý, případně se k tomu můžeme dostat, kdyby byly nějaké otázky, takový to srovnání i toho, jestli znáte od Ericha Fromma, což byl takovej americký psycholog, tak on má knížku, která se jmenuje Mít nebo být. Jo? Že vlastně v tom mít my vlastně hromadíme nějaké materiální věci a při tom být my se dostáváme k tomu našemu prožívání. Vlastně, jo? Trochu podobně, jak jsme se předtím bavili o té odvaze. A kdybychom, když jsme byli u toho utrpení, tak tu odvahu můžeme najít skrze tu všímavost, tu mindfulness nebo meditaci. Z toho utrpení i z trochu jiného hlediska vlastně. Já nevím, jestli máte tady tu fotku, která se odehrála z nějakých začátku 70. let. Je to vietnamský mnich, který se upálil vlastně na základě protestu proti tamnímu režimu. Proč to tady ukazuju vlastně a proč nám ta všímavost může pomáhat být vlastně odvážná, je v tom, že ten člověk vlastně hoří, že jo? Zřejmě prožívá nějakou velmi silnou intenzivní fyzickou bolest, ale skrz to, že se dostane do takového meditativního stavu, je tak vlastně všímavý, vlastně je tak do určitý míry uvnitř sebe, že se k tomu vlastně nedostane. Takže jeden z těch způsobů, který tady zmiňuju, jak být odvážný, může být právě skrze tu všímavost, což samozřejmě neznamená, že byste se měli zapalovat, ale jenom vlastně to, že když jsme všímaví, když se dostáváme do kontaktu sami se sebou, tak nás to právě potom může podpořit k tomu vlastně, co my chceme k tomu, abychom byli odvážní. Když jsme u té všímavosti, tak jenom dvěma větama, jakoby, co to je, jo? Ta všímavost, ta mindfulness, to teďka všude okolo. Možná, že to znáte, nebo jste to slyšeli, že taková ta běžná definice je, abychom byli v přítomnosti nehodnotícím způsobem, což je skvělý, ale ještě abychom si pod tím představili něco dál vlastně, čím to pro nás může být prospěšný, případně jaký to má právě ten rys, tak je to, že všímavost jako taková nám může pomoct k nějakému vhledu, k nějakému uvědomění, k něčemu, co se vlastně v tuhle tu chvíli děje a co pro nás případně je stěžejní. Jo? Což třeba může být to, že my zjistíme, že mě bolí záda, nebo že jsem unavený.
to není kvůli tomu, že bych teďka 2 minuty se zaměřoval na svůj dech a byl jsem všímavý, ale je to kvůli tomu, že já se dostanu do kontaktu sám se sebou, což mi třeba předtím neumožňuje, to nevím, že tady hluk, nebo že odepisuju na e-maily, nebo to, že jsem na sociálních sítích, vlastně cokoliv. A tak jsem vlastně v takovém jednom zápřehu, že vlastně já se ani neuvědomím to, že jsem unavený. Jo? Takže ta všímavost nám může pomoct k nějakému vhledu, k nějakému uvědomění toho, co se děje, toho, co já prožívám. Ta další věc, která je spjatá s všímavostí, je právě to snížení reaktivity. Což znamená to, že na nás přijde nějaký podnět, jo? Prostě je tady třeba někdo na nás vybavné, nebo přijdeme domů a prostě manželka nebo manžel nechá nepořádek doma. Jakoby, jo? A my bychom už startovali vlastně, jo? My bychom se dostali do toho nějakého našeho emočního prožívání a chtěli bychom vyletět z kůže. Přičemž když vlastně my potom pravidelně a trénujeme tu všímavost nebo tu meditaci nebo tu mindfulness jako takovou, tak snižujeme reaktivitu na ty podněty, které k nám přicházejí. Což neznamená to, že bychom se vypínali emočně nebo cokoliv, ale že si vytváříme nějaký prostor mezi tím podnětem a mezi tím tou naší reakcí. Takže se v tomhletom úhlu pohledu můžeme stávat trošku svobodnějšíma. Já jsem předtím hovořil vlastně, jak najít tu odvahu, že to může být skrze všímavost. Ten způsob odvahy vlastně indiáni hledali skrze nějakou smyslovou deprivaci. Skrze to, že já deprivu své tělo, třeba dlouho nespím, nebo dlouho nejím, nebo proto, aby se z chlapce stal muž, tak musí projít nějakým rituálem. Jo. Tak to je tady jenom tak pro vás, tak trochu pro inspiraci, že ten další způsob, jak najít odvahu, může být i třeba skrze nějakou buď smyslovou deprivaci, nebo skrze udělání něčeho nějak jinak, toho nějakého nalezení si svých hranic, svých limitů a podobně. No a teďka se dostáváme k té terapii, k té psychoterapii, jak může rozvíjet odvahu. Já bych řekl za sebe, že když člověk vstoupí do psychoterapie, takže to samotný je aktem nějaký odvahy, toho vlastně uvědomění si, jo, já potřebuji pomoc, já to sám nezvládnu tady v tu chvíli vlastně, jo. Že to je vlastně takový ten akt toho, když já vlastně do určitý míry natáhnu ruku k někomu, aby mě pomohl. Protože my, když jsme na té psychoterapii, na té terapii, tak třeba můžeme nahlídnout do toho našeho zrcadla a zjistíme, že ten odraz v zrcadle může být takový pochroumaný, může být rozbitý vlastně, jo? Že my sami sebe nemusíme vidět tak, jak bychom se rádi viděli, nebo že máme i třeba nějaký šrámy, který bude potřeba potom zahojit vlastně, jo? Takže to je určitě jeden z těch způsobů, kdy jít do psychoterapie, ať už krátkodobý nebo dlouhodobý, ať už je to vyřešení nějakého konkrétního problému nebo zakázky, nebo i třeba usilovat o nějakou trochu změnu struktury osobnosti, když mě nemusí vyhovovat tak, jak funguju, tak nemusí být vlastně dostačující. Kdybychom ještě v té terapii vlastně zůstávali, tak je to, že když jsme v té terapii, tak třeba možná zjišťujeme, že máme nějaký vnitřní konflikty, jo? Že třeba vlastně můžeme zažívat takový nějaký třeba nevím. Já vlastně nevím, co chci, jo? Nebo já teda nevím, jak se mám rozhodnout, jestli třeba ve vztahu zůstanu nebo nezůstanu. Přičemž v tu chvíli to nevím, není takový prázdný, není vyprázdněný, ale je to takový to, něco je tady pro a něco je tady proti, něco tomu brání vlastně. Jo? No a v rámci té terapie jako takový, a my potom nalézáme tu odvahu, nalézáme ten klíč k sobě v rámci třeba té aktualizační tendence, vlastně zjišťujeme to, co skutečně chceme. Jo? Já třeba si vlastně potom uvědomím, že v tom vztahu třeba nechci se trvat, anebo chci se trvat, to už je jedno, jak to dopadne, ale vlastně důležitý je to, že v té terapii já si šáhnu na to, co skutečně chci, i přesto, že tady můžou být nějaké věci, které tomu bránějí, no ale já si potom šáhnu na to, co chci a zatím se taky půjdu, toho taky potom dosáhnu, ať už to třeba je to setrvání v tom vztahu nebo vystoupení z něj. Kdyby tady to nebylo v PDF-ku, ale bylo to v té prezentaci, tak vidíte, že tam je nějaká pulzace, jo? Přičemž ta pulzace vlastně toho, co chci, toho do určitý míry nějakého vnitřního zažívání, toho prožívání, který je spjatý s tou odvahou, tak se vlastně děje každou chvíli. Vlastně. My to tak trochu cítíme, nějaký ty věci, třeba nedokážeme úplně nutně pojmenovat, ale jsou tam vlastně. Takže proto může být fajn se pobavit i s nějakým odborníkem nebo s někým, kdo nám pomůže si šáhnout na to naše pulzování, vlastně, jo, na to, co my vlastně skutečně chceme.
Kdybychom se jenom vlastně ještě udělali takovou trochu vsuvku a zjistili jsme, co to je vlastně třeba při práci třeba s nějakým traumatem. Tak trauma jako takový, to je nějaký zážitek vlastně, takový emoční šok, který my v tuhle tu chvíli nejsme schopní zpracovat, nejsme schopní ho integrovat vlastně. Jo? No a tím cílem té terapeutické práce je to, abychom došli k nějakému ujištění, protože my když něco nedokážeme zpracovat, tak ta realita jako taková vlastně je pro nás strašně matoucí, vlastně nedokážeme se něčeho úplně chytnout a to může být zase právě dostat se vlastně do té odvahy. I třeba to, že tady to se v terapii se to nazývá introjekt, jo? Třeba to já si říkám, já jsem špatný chlap, nebo já jsem špatný otec, nebo já za nic nestojím třeba, jo? Tak to je nějaký introjekt, to je něco, co my do určitý míry máme tak trochu vsugerovaný a právě v rámci té psychoterapie my se snažíme vlastně zjistit, že to je jenom nějaká kravina. Že to prostě není odpovědný vlastně z té reality, není to prostě nějaká skutečnost, i přesto, že to tak cítíme vlastně. A my se snažíme prostě potom v tom klientovi podpořit to, že si řekne a uvědomí, tyjo, vlastně to je kravina, já tam vlastně chci jít, já chci vrátit ten zkažený jogurt prostě, i přesto, že si řeknu, ale mě to za to nestojí, nebo co by mi řekli prostě, já se nechci s těma lidma hádat a podobně. Takže tak. Tady to je už takovej, pomalinku se blížíme do konce. Každopádně mě trochu mrzí, že tady ten GIF není vidět. Tady jsou dvě ideální, respektive skuteční já a ideální já. To je teorie od Higginse, která se jmenuje sebediskrepanční teorie. Nevím, jestli jste o ní někdy slyšeli. Každopádně on pracuje se třema druhama já. Jedno je skutečný já, druhý je ideální já a třetí je takový to měl bych, takový to ought to be. Ought to be self vlastně, jakoby, jo, to, co po mně vyžaduje nebo chce nějaká taková společnost. Pokud by ten GIF fungoval, tak by se tam viděly tři různé vzdálenosti tady těch koleček. Tak tady to je takový ten ideální stav, jo. Pak by tam bylo jedno, kde to skutečný já by bylo tady, hodně daleko, a pak ten třetí by byl, když by byli vlastně hodně k sobě, kdyby třeba se překrývali nebo byli skoro totožní. Přičemž, když se podíváme tady na ten ideální prostor, tak to je to, čeho chceme dosahovat. Protože když to naše skutečný já není tak daleko od toho našeho ideálního já, tak my můžeme zažívat takovýto flow. Jo? Já se vlastně dostávám do té situace, kdy směřuju vlastně k nějakému zlepšení se a podobně. Pokud to je tak, že to skutečný já by bylo hodně daleko, tak já jakožto člověk zažívám úzkost. A říkám, ty jo, ale já si vlastně myslím, že jsem takhle dobrý, ale takhle dobrý vlastně nejsem, jakoby, jo. A v tu chvíli vlastně já cítím nějaký napětí, který potom může být paralyzující a podobně vlastně, jo. Takže když to naše ideální já, když já si budu říkat, jo, Adame, jsi fakt dobrý týpek, prostě všechno strašně v pohodě, jakoby, jo. Ale nebude to pravda třeba, budu mít strach, nevím, cokoliv prostě, mluvit na veřejnosti nebo cokoliv, tak já vlastně se budu dostávat do nějaký tenze, do nějakého rozporu, do nějakého nesouladu, v rámci terapie to taky můžeme nazývat do nějaký inkongruence vlastně, jo, do toho, kdy já nejsem v souladu sám se sebou. V případě, že já potom mám to ideální já velmi blízko k tomu skutečnému já, nebo když se třeba dokonce překrývají potom, jo, tak já vlastně nejsem motivovaný, že jo. Já vlastně mám všechno to, co chci, jakoby já si říkám, jo, prostě, nevím, umíš zahrát, nevím, na piano, prostě Beethovenovu symfonii, prostě skvělý, jakoby, jo, to jsi vždycky chtěl, ale už tam jakoby není nic dál, prostě, tak si to hraješ doma vlastně, jo. Tak v tu chvíli já se potom můžu vlastně nudit, můžu potom případně někdy propadnout až do nějaký deprese. Samozřejmě to není jediný důvod, když ideální já odpovídám tomu skutečnému já, abychom upadli do deprese, ale v rámci toho, že já vlastně nemám potom kam dál směřovat vlastně, jo, není ten můj sebeobraz trochu přede mnou, tak můžu do určitý míry zakrnět. Takže to, o co se vlastně potom snažíme a proč to tady ukazuju, je to, aby to naše ideální já bylo vždycky kousek před náma, vlastně, abychom měli kam směřovat, což znamená i třeba to, že já, když potom zlepším svoje schopnosti, když se posunu trochu dál i v tom osobním životě, v tom skutečném já, tak potom trochu upravím a posunu i to svoje ideální já, což třeba znamená to v rámci toho hraní na ten klavír, že se naučím nějakou skladbu, třeba potom budu mít nějaký malý vystoupení a potom třeba můžu vystupovat na Pražském jaru nebo cokoliv vlastně, jo. Ale jde to takový to vlastně takový ten krok sun krok vlastně a je důležitý uvědomit si to, aby ten náš ideální obraz toho, jak my vnímáme tu naši prostě ideální část, nebyl
byla moc vzdálená od té skutečnosti, od té reality. To, co se teda vlastně děje v rámci té psychoterapie, je to, jako my kdybychom vlastně si uvědomili, že v tuhle tu chvíli nebo vlastně dosud se díváme na svět přes takový zamlžený brejle. Jo? Prostě vidím tam nějaký šmouhy, nevidím to úplně čistě. To, co vlastně my děláme v rámci toho procesu s tím odborníkem, je to, že my vlastně vyčišťujeme ty skla. My se snažíme vlastně uzřít ten svět takovej vlastně, jaký je. A on nám vlastně v tomhle pomáhá. A proč je vlastně tohle ještě důležitý a proč ta terapie jako taková je spjatá právě s odvahou, je kvůli tomu, že my to terapeutické prostředí můžeme vnímat i jako takovej trochu boxerský ring. A takový ten příjemný boxerský ring, vlastně, u kterého já si ověřuju nějaké informace, vlastně, u kterého já si zažívám a prožívám nějaké nové věci, třeba které jsem doposud nedělal. Proto abyste měli třeba nějaký prostě příklad, je takový to, když cílem té terapie jako takový může být třeba to, že já přijedu na rodinný oběd, kde vždycky dostanu doma 6 knedlíků prostě, jo. A já vždycky říkám, ale mámy, prostě já nechci 6 knedlíků, mně stačí 4 prostě, jo. A vždycky mi ta máma tam těch 6 knedlíků dá, vždycky prostě, jakoby, jo. No a tím cílem té terapie vlastně potom může být to, že já si vlastně uhájím to, že dostanu jenom ty 4 knedlíky vlastně, jo. Což znamená vlastně, že my tak trochu zkoušíme nějaký experimenty, zakoušíme něco novýho. A to něco novýho v tom našem každodenním realitě, v tom našem každodenním světě potom ustojíme. Jo? Což vlastně neznamená to, že já potom řeknu 4 knedlíky a máma mi tam stejně dá 6 a já to zase stejně s ním. Jakoby, jo? To, v čem vlastně potom vnímáme i to posilování odvahy, je to, že já chci jenom 4 a to, že chci jenom 4, to je ta moje aktualizační tendence, to, co to skutečně chci, takže si i toho dostojím, že si toho dosáhnu. Vlastně, jo? A to se právě může dít i třeba na té terapii skrze to, že třeba já jakožto klient můžu mít prostě problém se v něčemu vzepřít nebo říct nějaký nesouhlas vlastně, jo. A já potom vlastně potom můžu zažít třeba v té terapii, že to musím mu terapeutovi v tom bezpečném prostředí třeba řeknu, no, ale to jste řekl nějakou kravinu, jakoby, jo, nebo já sama tady nesouhlasím vlastně, jo. A zjistím, že to jde, že to je úplně v pohodě vlastně, že tady i ten nesouhlas třeba, pokud tohle bude moje téma, já vlastně dokážu zvládnout, dokážu ustát a podobně. K tomuhle ještě takový malý doporučení, přičemž já vždycky, když se bavím se svýma kamarádama, ať to je ze střední nebo ze základní školy a třeba dochází na psychoterapii, tak oni vždycky zmiňují, no já vím, ale tak ten můj terapeut, já si úplně nejsem jistý, jestli mi sedí, jakoby, jo? Nebo jestli, jak to vnímá ten náš vztah, nebo mně připadá třeba, nevím, že je nejistý vlastně, jo? Nebo cokoliv. A tak různě vlastně se trvávají tady v tom špekulování, teda, jak to je. A tak v tu chvíli já se vlastně snažím i ty svoje kolegy tak trochu podpořit v tom, že chodit k nějakému psychoterapeutovi nebo k odborníkovi, psychologovi, to je úplně jedno, tak je to jako, že je to nějaká klasická služba. Nebo je to jako jít na manikuru prostě. Ne každý sestřih se nám zřejmě poved prostě za tu dobu, co jsme na světě, nebo ne vždycky jsme s tím byli spokojení. A to taky neznamená, že bychom nutně museli být spokojení s tím odborníkem, který jsme si vybrali. To je jedna věc. A ta druhá věc je ta, že se vždycky snažím vlastně podpořit ty lidi, kteří tohle zmiňují, aby tohle oslovili v tom procesu s tím odborníkem. A to může být právě ta chvíle, vlastně, kdy zjištějí na tom, jak to je. Jo? Že mnohdy to vnímáme i toho odborníka jako takového, který tam tak trochu sedí, jakoby jako nějaká modla, která nám má jenom pročišťovat ty sklíčka, která nám má jenom výst po tom životě a to je všechno. Takže je taky důležité třeba říct, tyjo, já se teďka jakoby cítím, že jsme si nějak vzdálený, nebo já třeba se připadám tady, jako kdybyste mě vůbec neposlouchal. Jo? A potom samozřejmě zase je to nějaký dialog, vidíme, jak ta druhá strana na nás reaguje. Ta druhá strana na nás může reagovat. To jste se zbláznil, ne? Jakoby jasně, že vás tady poslouchám. Jakoby, jo? Což třeba může být i náznak toho, že si říkáme, tyjo, možná tohle vlastně není taková reakce, prostě, kterou já jsem čekal. Nebo ta reakce může být prostě, že ten člověk se to nevím, omluví, řekne, že má zvýšenou zátěž, anebo, nebo třeba řekne, to jsem rád, že to oslovujete, třeba já jsem pociťoval něco podobného.
prostě. A zase to je jakoby jedna reakce, po který potom následuje druhá a která do určitý může, míry může potom pročistit ten vzduch mezi náma. A není to tak, že si potom můžeme vynášet prostě věci terapeutovny a řešit je s našima kamarádama, a co teda řek nebo neřek vlastně, jo? Že to je důležitý vlastně řešit tom tady a teď vlastně s tím odborníkem jako takovým. Já nevím, jestli už je baterky nebo ne, ale jestli překliknou na další slide, by šlo. No, na tom dalším slajdu, pokud to zatím nepůjde, tak to vůbec nevadí, je vlčí mák, je pole vlčího máku. Přičemž na tom, ne, tak skvělý, je vlčí mák. Přičemž to je syndrom vysokého vlčího máku. Nevím, jestli jste o něm někdy slyšeli, ale zkusím si představit, že je prostě před váma červený pole vlčího máku. A ten vlčí mák je prostě přibližně stejně vysoký, jak to si říkáte, to je úplně nádhera, prostě, jak je ten vlčí mák vysoký, to je prostě skvělý, jakoby, jo. No, ale je tam jeden ten stonek, který je vysoký, který vyčnívá na to prostě ideálně přibližně stejně vysoký pole, jakoby, jo. A ten syndrom toho vlčího máku zmiňuje to, že my máme potom mnohdy chuť vlastně vzít ty nůžky a ustřihnout ten vlčí mák, jakoby, jo. Tak ať nevyčnívá, jen tak prostě ať sedí vlastně, jo, na tom poli toho vlčího máku. On tam dobře zapadne, prostě všechno bude v pohodě, jsme spokojení a cajk, jo. Ale když se vlastně tohle děje, tak tohle se potom může dít i v tom našem osobním životě, nebo i třeba ve společnosti, jo. Což znamená to, když vidíme člověka, který nějakým způsobem vyčnívá, jo, je jiný, nebo je úspěšný vlastně, jo, tak my třeba, že můžeme závidět, nebo si říkám, on si to stejně nezasloužil vlastně, jakoby, jo. A můžeme na něj házet takovýhle nějakým způsobem, ať už je to hejt, kritiku prostě, nebo v určitým smyslu my potom můžeme se snažit nepodporovat takovou tu jinakost, to, abychom byli úspěšní, nebo abychom byli jiní vlastně, jo. Takže by se mohlo stát, že bychom i sami sebe vlastně určitý míry potom zařízli a nepodařilo by se nám vyrůst, jo. Takže ta výzva ode mě vlastně pramení ta odvaha k jinakosti, jo? Že vlastně v pohodě, když budu vysoký vlčí mák nebo budu nižší vlčí mák vlastně, a nemusí to být tak, že vlastně budeme všichni stejní tady v tom úhlu pohledu. Takže bych podpořil vás v nezastřihávání vysokého vlčího máku, ale k tomu, abyste rostli a rozkvětali tak, jak budete chtít. A to poslední věc teda, jak teda cizelovat tu odvahu, jak se k ní dostávat. Jedna věc je skrze tu všímavost, tu mindfulness, tu meditaci, jak jsme si říkali. Druhá věc je vlastně ten Tillich, což je filozof, který zmiňoval tu věc právě zpětou s tím Sokratem a Nikiasem, tak on věří vlastně v to, že svět je inherentně dobrý místo. Jo? On je teolog teda, takže prostě když je teolog, tak prostě věří Boha a podobně, a každopádně zmiňuje to, že svět je prostě dobrý místo. Jo? Že to je taková ten předpoklad, který do určitý míry nás potom může ujišťovat v tom, kde jsme, co zažíváme. No a ta další věc vlastně, která k tomu může výst, jsou právě ty terapeutické přístupy. Tady ten jeden, to je třeba přístup zaměřený na člověka, kdy Carl Rogers napsal knížky Způsobití být sám sebou. To, co tam je vlastně důležitý, je taková ta aktualizační tendence, takový to uvědomění si toho, co chci. A tady to je, a kdy vás to něco napadlo, na konci, já nevím, jestli to vidíte, jestli to přečtete, někdo se směje, tak to někdo přečte, a každopádně ten obrázek svědčí o tom, že záleží na perspektivě, a jak se díváme na svět. Takže tady to by bylo všechno z mojí strany, jestli to chápu správně, tak máme ještě asi 5 minut, tak kdyby vás někoho něco napadlo, tak určitě můžem, a když ne, tak vám určitě děkuju za pozornost. Tak jo, žádnou ruku nevidím asi, tak díky za váš čas, mějte se fanfárově a třeba někdy někde.